Semestr skončil a v učebnách naší fakulty probíhá velké střídání. Do lavic zde zasedli studenti starší 50 let. Jak řekl Henry Ford, kdo se přestane učit, zestárne, ať je mu 20 nebo 80. Kdo se stále učí, zůstává mladý. A to by se dalo považovat za motto anglického jazykového kurzu English Together 50+, 50+, spolu a anglicky. Kurs připravilo Centrum jazykového vzdělávání při naší Fakultě humanitních studií. Chtěli jsme na léto připravit nějaký kurz a balancovali jsme mezi kurzem pro studenty nebo pro mladé, ale pak jsem si právě říkala, že tato skupina 50+ je ještě nezmapovaná, že málo kdo se do toho pustí právě proto, že je taková specifická, tak to byla pro nás, já bych řekla, taková výzva. Někteří z nás, kteří tam vyučujeme, už máme dlouhodobou zkušenost s výukou seniorů, protože vyučujeme U3V, Univerzitu třetího věku, takže víme už, co to obnáší a není to jednoduché, ale nám se to, tato práce kompenzuje tím nadšením těch seniorů. I to byl jeden z důvodů, protože jsme se rozhodli jít tady do tohoto kurzu. Nebereme do těchto kurzů výrazně mladší frekventanty právě kvůli tomu, aby se účastníci cítili komfortně, aby nebyli nervózní, nebyli vystresovaní tím, že třeba někomu nebudou stačit. Tady by to mělo být trošičku vybalancované právě tím, že je nechceme stresovat, aby se cítili přirozeně v pohodě, ale to neznamená, že se nic nebude dělat. Máme připravených spoustu kvízů, programů, soutěží, zábav. V tomto si myslím, že se budeme odlišovat především od těch jazykových škol. A někteří z frekventantů mají své vnuky v zahraničí, ať už je to Kanada, Spojené státy, americké nebo Austrálie. A tady tyto děti už mluví jenom, tito jejich vnuci, jenom anglicky. Takže oni se s nimi potřebují nějak domluvit, a když za nimi přijedou, tak aby právě měli tato témata. To je především cestování. Letí letadlem, vlakem, autobusem, dopravou, aby se dokázali orientovat. Další velké téma je stravování, aby si dokázali, když jsou v zahraničí, objednat, aby věděli v anglicky mluvících zemí, co se vůbec jí. Téma móda by mohlo zajímat všechny, vzhledem k tomu, že většinou se do těchto kurzů hlásí ženy, i když máme tam i muže, štramáky, takže to by je zajímalo. A co se týče kultury, máme téma zajímavé divadlo, co by je mohlo zaujmout i angličtina na přežití. To je právě v každé oblasti nějaká slovní zásoba, tak, aby když vjedou do zahraničí, aby se nestratili, aby našli cestu zpátky domů. Naši studenti ale po celou dobu nezůstali jen v lavicích. Každý den se odpolední program odehrával mimo učebny. Navštívili mimo jiné Městské divadlo Zlín, Muzeum veteránů, 21. budovu Zlínský mrakodrap, ateliér grafického designu, obuvnické muzeum, rektorát U13 a univerzitní knihovnu a mnoho dalších míst. Takže název Spolu a anglicky byl naplněn do posledního puntíku. Každý den začíná v 9 hodin a mají 3-hodinovou výuku, samozřejmě s přestávkou, kde se jeden vyučující věnuje plně právě tomu svému tématu. Potom je pauza na oběd a každý ten vyučující si tuto skupinu odvede právě na tu kulturní akci až do 4 hodin. Dlouho dopředu jsme si připravovali každé to téma, aby byla každá do posledního detailu, do každé minuty všechno přichystané tak, aby se jim to, těm našim účastníkům, líbilo a aby z toho vytěžili co nejvíc. Celý týden vyvrcholil v salonku Menzy za účasti děkanky naší fakulty Anežky Lengálové. Zorná příprava kurzu se vyplatila. A na všech zúčastněných bylo vidět, že si odnášejí mnohem více než certifikát o absolvování a dárky. Atmosféra napovídala tomu, že se určitě nevidíme na tomto kurzu naposledy. Nám všem se to líbilo obrovsky. Všechny vyučující, všechno bylo zajímavé, výborné. Moc jsme spokojeni, všichni, můžu mluvit za všechny.